Čauky mňauky na zhrad lidi, vítám vás opět u Days Gone a minule jsme vypadli od šíleného video, Bowser jsme zachránili před Riperama, no zachránili, ale teď je momentálně zraněný, takže jsme se museli vydat pro nějaký bombazy. A ještě ke všemu, co čert nechtěl, nějaký nájezdníci se tam objevili a motorku, jak jsme ji pak znova hledali, Deaconovi evidentně rozebrali, takže jsme si nějakou starou herku museli vypůjčit. A teďko nějak ty bombazy, takže jo. Musíme letět za motorkou rychle. Nemusím, já už vím kudy. Dovnitř, honem, dovnitř. Speakers. Where the hell are the speakers? Stereo bandages. Tak dveře zavřít za sebou. Tak, dobrý. A jsme v klidu. To je nějaké mi tady, prosím, tady, ty tady zase hekáš, jako by si měl za chvíli umřít. No, tak už dobrý. No tady by někde měly být ty obvazy. Neotevírat dveře, to jde vždycky všechno jenom ven. No zpátky k Bowserovi, to se ti řekne. Ježišmarja, už to přestávám teďko číst pře. Tak co pa, soustředění, zdraví. No, já dám to zdraví. A vzhledem tomu, že už jsem právě tady byla, tak s práškama to jde líp, tu trofej, tu bronzovou, tu už jsem tam právě měla, takže teďko tak právě proto není, ale jen tak. Mimochodem, to by se ani nemusí jakože nějak vědět. Ho! To je nahrávka. No je tady něco? No to už všechno máme, tady žádná novinka, nic. No to by tady ani nemuselo být, no tak dělej nahrávku, dohraju. No sláva. Já nebudu přesto řvát. Já myslím, že jsou tady dveře nejdřív. A teď zpátky k motorce, pěšky tam nepůjdeme. A pak bychom jí tady měli ztracenou, tu motorku. Mám je za zadkem, já jsem zrovna chtěla říct, doufám, že já nemám za zadkem, hodno. Ty Volgo tady je. A běž. Za motorkou rychle. Tak je před nebo něco. A jeď. Ježišmarja. Tady jsou bůra. Jeď pryč, pryč, pryč. Já se nechci vyflákat třeba jako. Dobrý, dobrý. A teď už jeď v pohodě, dobrý, dobrý. Já říkám pro mě v té hře fakt nejhorší jako to kličkování teda. Bych se tady prostě někde nevyflákala. No, teď je někam úplně do háje. A tady tam snad vědu takhle nějak zleva. No dobrý, už jsme si to srovnali. Přejet nebo ujet. Ale nechat na sebe naskočit. To nebylo náhodou tady v minulé části větší světla, mám za to, že právě jo. A teď jsem to ještě musela hrát pomalu hnedle celou robot od začátku, protože jak jsem to zase kousíček zkoušel dopředu, tak to tam nebylo pomalu to uložené místo správný. A říkám si, tyho člověk hraje kousíček a ono se mu to už vymaže celý. Prostě přemaže automaticky, no a mě to háje. Ono se to bude určitě ovládat líp, až získáme to, ty součástky. Sakra, to se ty dveře neumí otevírat líp. No, přijedeš přes pařec. Zaparkuj to tady a dej mu ty obvazy. Už se řítíme, Bowser, už se řítíme.
to jako už běžím, už se řídím. A pak tohle v nácviku nebylo. Tomu chlapci snad jde o život. Hey, Boozer, I found some shit for your arm. Co je? On si teďko myslí, že je mrtvý, že jo? Co se stalo? On to nepřežil, ne? Ježišmarja, tak... Ty jo, teď jsem se ale fakt normálně myslela. I ta hudba to uměl si čovat, jo, on je normál prostě tuhej. Naštěstí byl měkej. No opak mrtvýho, zkrátka. Ty jo, teď mi to dokonce přijde vyšťalovaný i líp. Že neusekávám hlavy a takhle. Nebo jsou buď tak šikovně postaveni, že prostě tu hlavu nemají tak vysokou, aby jim to ufiklo. A už jsem se nějak pomalu vžád do té postavy. Musím pěkně rychle vysmahnout. To je jako 50%. No, mohlo by to být i lepší. Ne, 51 dovedností, ne procent. Tak. Neexistují žádní hladoví vlastenci. Co máme teďko? Najděte nepřátelský tábor u vysílací věže v Kaskádách. Zase nepřátelský tábor, zase další vyhlazován. A teďko máme dvě možnosti. Buď tam dojdeme pěšky, nebo to vezmeme zase na motorce. Já to vezmu na motorce, protože to bude takhle rychlejší. Než abychom se tam plavčili pěšky. A tady jsou vrata, tady. Ježišmarja. Ty dveře se stačí ještě třikrát otevřít. No tady. Takých pár, když tak smeteme po cestě. Haló, tady je silnice, tak mi nalejte do cesty. Já teďko vlastně kudy kam jedu. Teda vím kam, ale nevím, jestli tam trefím. No Kaskády jsou hory, takže by to mělo být někde nahoře. Tady jsou samý skály, no Kaskády, ježišmarja. Nezasekni si to, pak máš ztracenou motorku a nemůžeš ji vyndat do konce hry. Ježišmarja, co to tady... Počkat, tady už budou, slejzat. To tam se jde dolů, jeee. Dobrý, tam se žádný co se jde. Sakra, on si mě všimnul. A ještě jsem ho netrefila. Drž zobák, ženská. Buď o tý lásky a... neprozradný. Yeah! Házej. Teď je jich 10, pozor na to. No to budu asi muset dělat znova. No to fajn, že jsem se otočila. Ty, proč jsou tam ty černý přechody? Já vím proč, ale proč je to takhle debilní úplně? A ten prsten se otáčí hrozně dlouho. Ježišmarja, teď jsem si nehejbat. Tady bej tu motorku a opatrně tam doles. Neudělej bejkan, má si tě jednou všunu, tak si háj. Na max. Tady jako nejsem moc za co schovat. Yeah,
Já si tady upravu hezky to auto. Hele, nůž. Je. Tak jsem to paní pěkně hodila. Proč mám kuši? Já bych radši si vzal něco jiného, ale... Hlavně zůstane za tím autem. Světýlku. Ach jo, to je fakt hrozná hra prostě, vy to máte na stejném stejně, chcípáte hrozně rychle. A hlavně, že jsem si to zrovna navyšovala, že jo? Tak jste ukázali, že mi to fakt prodlej splatný. Jako, to musím přiznat, jako fakt tohle, co se mi v žádné hře nikdy předtím nestalo. Abych prostě chcípala takhle rychle. A co takhle to vzít z druhé strany, nebo nějak něco obejít to? Ta hra je velká dost, ne? No velká! Co se týče dílky trvání, to teda určitě jo. Já myslím ty arény, ty prostory. Tady by to mohlo jít snad. No tady nevyskočím. Jsem tady. Tyhle nějak se neutočí předkem. No, jen hezky, pojď. Cože, 2 z 10. Kdo tím ví? Hele, jen si tady stůj pěkně ženská, nebo co si zač. No ženská! To už je po druhý, myslím, jak jsem si taky spletla. Chlapa s ženskou a v obráceně. Tak teď nevím, kam můžu skočit. A jak to zkombinovat, aby to šlo, pohodíš se. No, tady funguje vlastnost kombinatorika vlastně. Teda dovednost nebo nějak tak. Svůj zádama, zádama. Dobrý, dobrý. Prej, viděl jsem něco. Pojď se, máme kášunko! To bude jinačí hra už. Bohínku, zachraň mě! Zastín mě! Prej, měřím jenom 150 centiáků, můžu se skrýt davu, že nemám roušku. A pak jo, v jakém davu? Vidět zákaz schromážďování. No právě, v tom je ten vtip. Ještě pár, už jich moc není. To už dáš, to už dáš. Ten želečen. Ježiš, kde je blb ze zádu, kde? Tady. Jo, tady. Tady na hodě. Ježiš. Někdo mi sem do toho leze ještě. Tím hůř pro mě. Ježiš, ty blbe, já už fakt jako na tohle nemám nervy tohle dělat 100x.
No, a 5. To je poslední, juchu. Doufám, že to zaniklo, protože teďko právě nemůžu ani střídat vůbec nic. Vrátilo se to ke starým kořenům. Takzvaně... Říkám, pořád můžete být rádi, že pořád ještě mám ten starý počítač, co nám to vlastně může zachránit a aspoň nám povede tam to video vůbec dát. To ženská. Taková Marta Kubišová. Ah, proč to tak napadlo? A já evidentně na výběr asi mám. Tak si třeba dohájdeš, že mám kam jít. Já ti tady nebudu dávat nějaký přístřeček nebo co, jako že máš na mysli. To mě znamená co, zase nějaká scénka na doplnění. A já si možná myslím, že to nakonec nebude tak dlouhý, jak se to vlastně vždycky na první pohled jevní. A teď máme prozkoumat bunkr, no, tak to bude tady jedině. Je. To je zase plno? No, tady koukám všude plno a teďko jdeme pod. A na ty jahody pak teda přijde chuť. Už teďko na ně koukám celou dobu. Nechci promarnit ani pár sekund. Zase už stačí, že mi trvalo tady celý tohle stok. Ono je to totiž všude samý to. Tady nic, samý video, samý filmeček v tom, tak ono toho hraní možná nakonec toho let's play nebude tolik, že tam těch videí možná bude právě víc. Což by mě teda jako celkem dost uklidnilo. Že to už vím teď, že to nebude 34 hodin v kuse. A Facebooka naše stará dobrá. Ještě tady furt léčení. Oho. 82. Bodu. Jo, k jízdě vybavení, já jsem blbec četla vybavení k výzvě, asi jste si toho právě všimli. Jaký, k jaké výzvě, vidíte tam v jízdě. No tak, jak se mi to slilo. A hele, osnatá pálka s hřebama, to taky bude dobrý. Takže jsme získali pár nových věcí, nějakou dovednost a zbraň. Ještě recepty? Spánek, já vím. Pokud najdete... Jo, kavalec. Počkat, je to kavalec? No kavalec, ještě nejsem slepá. Na bezpečném místě, například bunkru nebo útočišti, můžete se vyspat a tím posunout čas. K některým výzvám, například k zamoření, lze přistupovat různým způsobem podle den doby. U kavalce můžete také uložit svůj postup. A já ho zase budu ukázat až na konci hry. A teďko fakticky se ho uložím, já vždycky říkám, že si to uložím a že to neukládám. Chtělo by to, aby bylo ráno už před tuto ještě hru. Trochu si shrupnu. Hello, ráno, raníčko, kde pa je sluníčko? Úleva. Světlo, konečně. Jak nám nějak zvoranžovil, taky se vám zdá. Byla tím denním světlem. Vysílačí cívěž. To známe, jak to dopadlo v Tomb Raideru 2013, jsme taky lezli na vysílací věž. A nakonec, vrtulník, jsme sice přivolali, ale pak víte, jak to dopadlo, odbouchnul se, spadnul a zase bylo to opět na nás. A tady to vypadá daleko snadnic, že prostě jenom vylezeme nahoru a bude. Tak říkám, když si to neuložím, tak je fakt vidět, že budu muset hrát skovodou od začátku. A nejlepší, proč se mi tam tvoří tolik úžených míst?
teda pozic. Ve starých hrách to bylo jakože lepší, to jste si uložili jednu a samozřejmě to tam nedělo, takže jste tam to opak nemohli mít kupovat, ale jste si to redukovat, jak jste chtěli. A vy to můžete právě tady jenom přemazat a ne vymazat, což vám právě nějak místo neušetří to. Tam budete mít stejný počet, sice jiná úžená pozice a bude tam stejný počet. Zase další tábor, no tak asi zase další likvidace. To tady je to furt dokola, hledáme tábor a likvidujeme. Tyjo, doufám, že to nebude takový zase dokonce nejde, doufám, že to bude pestřejší. A já říkám, musím si zvyklat na postavu Deacona, už to není takový jako ze začátku, že jsi prostě úplně neznámá postava, neznámá hra, už se do toho nějak, do toho rytmu té hry dostávám. A zase, že to bude v pohodě, už nějak tak vidím, že je tam víc těch videí, než toho let's playe. No to je vlastně gameplay, no. Takže by to mohlo jít v pohodě. Zní to jako motory, já myslím jako motorky. Kouš nahoře, no tak jdeme. No tady asi ne, to bychom se vyflákali, než bychom mrkli. A se tady nevyflákám cestou dolů. Ups. O bože, tak jsem krapítek se odřela. Tak jo, jdeme teda za nosem. Ne zase tak úplně. Protože kdybychom šli za nosem, to už bychom se minimálně dvakrát zabili. Nebo ta navigace někdy ukazuje celkem blbě. Prej, po 200 metrech zahněte pro, prej, ale tohle jedeš do samoobsluhy. A nebo to tam jelo na takové prostě úzké cestě někde po skalách, kde se to úplně drojilo a padalo kamení. A prej, při nejbližší vhodné příležitosti se vrte. A jak pas se mohl vrátit, když nebylo jak se otočit? Je, on tady byl jelen. To ani nevím, že je tady taková fauna, taková zvířena v tom lese. Já ho chtěl vám úplně zastřelit, i když jako nevím, k čemu by nám to v té hře bylo. Dobrý v tom Braidu, něco, nějaký hadry z kůže, abychom si mohli vyrobit. Já tady fakt nevím. A nechci si to zase vyplejit, ale a nechci si úplně zastřelit o zbytečné munici, řekněme. No, a momentálně ztracenou motorku, nevím, kde jsem ji zaparkoval, ale jsem tím byl moc nějak najít. Říkám, ono se to právě prodlužuje tím běháním a tohle z toho, a to možná zase tak dlouhý nebude. Že ta náplň tý hry je spíš videová než hrací, jak už jsem říkala kolikrát dokola. Přeskakovat rozhovory není třeba, když nám to nějak postupu ve hře nebrání, tak proč bych to přeskakovala. Říkám doma, chuj, tak ať si to pro mě za mě přečte, a kdo ne, tak prostě se může koukat normálně, jak hraju, ne? To se běhání po lese. Jak já nesnáším půry po lese. No to zase tak ne, ale ve hře určitě moc ne. Jasně, že to bude nepřátelský tábor. Překvapko, výkon končí. Tak jsme pomalu v nosu. Aby nás nepřejel vlak. No teď tady už nic nejezdí. Zase mrkneme tam, kdo ví, jestli tam není něco užitečného, co většinou bývá, takže by bylo dobrý tím se tam prostě nepřecházet. A kounou se co je. Počkej, to snad ta pálka, já bych si to rád jako že... Ah, tady to. No, tak si udělám pár obvazů. Jo, to jich mám teda. Pět obvazů, to není vůbec špatný. A nemám tu osnatou. No nic to nebudu řešit, zatím to není jakože nějaká priorita, zatím po nás nikdo nejde. A jen aby se to v nejbližší době nezměnilo. Už máme zase moc metrů, nemáme jenom několik desítek. A když je to v několik desítkách metrů, tak už... Už je tady někdo za chvíli bude. 9, no.
tracks. Shush, Maria. To vidíš, to si tě asi nevšiml. Pozor, pozor! Je, já neměla náboje, já neměla šíp. No tak ty tady majznu takhle. Hej, co do mě kopeš ty, kopálisto? Je, tak pojď, pojď další, pojď pěkně, pěkně, pěkně. No tady to nějak proskakuje skrz ty textury. No takhle se to dělá, takhle se to dělá. Co je tohle? Sakra, nemám náboje, já nemám náboje, musím to udělat nějak takhle. Oh. Ty než jsi nabil, tak si právě lehce pozbil života. Pasy. Ah, past! Past do háje! Ej, ty, tady pojď! Ještě poslední. Co? What? Teď jsem to vůbec nepochopila, co se stalo. Tam mi to ukazovalo, že ještě jeden a tam to nevyšlo z obou směrů. Ano, věci, které jsem si tady všimla. Oni tu jsou pasti. To je potom jasný. Co je tady? Co je tady? No tady je ta past. A tam vůbec vlezla. Ježmarja, ty jsi to překlejtovala. Vezme to takhle, to šlo její. A co po mě s tou mačetou stykáš ty, mizero? To říkám, já se nevím, co čmůžu prostě. No tak dělej, dělej! Já ti dám už tím díru, já ti dám. Ještě slova dostaneš. Už ani nemusíš. Ježišmarja. Ježiš. Zase už. Ty pasy nejsou ani pořádně vidět, tohle bude na další dobu. Extra lehký to teda nebude. Ale to chvíli lehký a chvíli pak zase ne. Ježiš. A já už jsem od času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.